Bývá to ještě jinde? Už tam je, ještě tam je, otoč to. Fakt? Jo, vidím, ne. Ty moj, řídím. Který mě? Kde? Asi jo, vole. Nastup. To nejde, vole. Běž to dozadu. Jak chceš táhnout střechu tohle? Že normálně ne? To nejde. Tlačítkem asi. To je bullshit. To vůbec nejede. No a co? A tak kam jdeš? Vyskup, musím zjistit tvoje, jak se sundá ta střecha. Jak to funguje, do nevím, proklikal jsem všechno a nejde to. No to je bullshit, u tohle, podle mě to je bullshit, tam rván jakoby. Tak jeď vole, třeba potkáme bez toho, to jde. To je fakt v prdeli tohle, vole. Máme ještě celou posádku? Jo, vole, snad jo, vole. Počítejte se. Počítejte se. Jedna. Tři. Dva. Pět. Dobrý, jsme vole. Všichni. Jsme všichni. Chci 17 000 vydělat nějak. Já nevím. Moje bym nějakého taxikáře, ne, vole. Ještě někoho naberem. Ty ču**ku. Fazuje. Tak ho berem, ne, vole. Tam to seru. Jen na autoškole, má určitě prachy, vole. Vinewood taxi, když tak jsme, jo? Jo, vole. Tyhle co myslím, asi kdy byle? Ty čuráš. Dělej skáky. Nekupíme lockpicky? Jeden si 1500. Ani třikrát, vole. Bude to třikrát, vole. Kopni do toho. Až nůž, píchni mu kolo. Problém, ale jenom propíchnout. Hej, prostřed mu hlubu. Čekaj, vem ho. Jsi s náma? Chceš víc, chlapáku? Vinewood taxi. Hej, nepotřebuji. Pojď, nasedni, zážitkování no, zase. Ne, dneska jsou slevy, pojď. Vánoce, chlape. Připutej se, jo, protože jestli dostanu kvůli tebe pokutu, tak si mě nepřej. A kam to bude, šefíku? Hele, do Pindurova, nebo? Odvezeš do hlavní banky, tak budu spokojený. Budeš se tam jede, ty vole. Počkej, já ti to naťukám do GPSky, jo. Ne, jak to když je ta jistina? Nehrab se mi tam v tom. Máš tady jistinu, ty debile. Ne, prostě zajistit s řidičem. Ano, prosím, respektujte to pravidlo. Začneš zpívat, budeš to mít zdarma. Já jsem neodbočil. Vánoční, pojď, koledy, dělej. Koledy, hej, koledy, vole. Já neznám žádný koledy. No ty budeš znát koledy, neboj. Dobře, tak rolíci, prý, rolíci. Rolničky, kdo pak vám dal hlas? Byl to dědek vesnický nebo pan Tomas? Hej! A pojď, jedu, dál. Pokračujeme. Nevím. Skončilo. Teďka zaplatí mě, ne? Abych pokračoval. Já ti zaplatím, neboj. Sandy, myslím, otočka. Já ho Sandy se nějak otočíš, vole. No, tak to je jedno, máme dost benzínu, už tak se projedem. Nechvátáš, ne, hele. Opaku. Ne, v pohodě. Dobře, vole. Spívej. Tak si zaspívej klidně, a ti to rychle uteče. To umí takový offroad, jo. Jo. Vole. Když zpíváš, tak to umí všechno i lítat. Zaspívej a poletíme, vole. Dobře, tak počkej. Rolničky, to si zpíval, vole. Kdo pak vám dal hlas? Něco nového, to nefunguje takto. Kašpárek maličký, nebo děda mraz. Rolničky, co to zvoní v nich? Mamenčiny písničky, Vánoce a sníh. Hej. No, naletíme. Tak jako kontrola jízdenek, vystupte si všichni. Hej. Ruky, ukaž ruky, zvedni je, pazuchy. Hlavně opatrně. Opatrně buď ty. Máš jízdenku, vole? Hej, jako by zpíval jsem. Nemáš jízdenku. Už jsi zaspíval, ale. Jo, chlapáku. Mám hlad, takže si vemu jídlo, děkuju. Chceš mi k hovnu. Fakt nic nemá, jo, vole. Hej, tak se omlouvám, že jsem toho neměl víc, kdybyste mi řekli, že mě okrádáte, tak vemu víc, viď? Cože? Hafo. Neznám Hafo. Dala řidičák. Můžeme se domluvit nějak, že jo? Jak se chceš domluvit? Vyberu pár peněz, dám vám je dobrovolně a necháte mě bejt. Pár kolik? Já jsem tady ve městě nové, tak pro mě je dost 2000, že jo? 2000 je pro tebe dost? Si ti dám prdel, vole. Tyhle jsou ani ten náboj, kterým dostaneš. Poslouchejně. Zajímáme dvě vole už. No? Poběžíš 15 vteřin tímhle směrem a pak se vrátíš. Když se vrátíš, utíkej. Zakopne, vole. Utíkej, dělej. Počkej, s těma rukama se mi bude běhat blbě. To nezní jako mi problém. Zkus zaběhnout někam, vole. Jestli se nevrátíš, zjistě, tak ti pošlu, vole, točenou. A v trenkách. Kaloty dolů. Počkej. Kaletela perníkos. A zpívej si u toho po cestě. Budeš si u toho zpívat, ti říkám. Díkle, za řidičák. Neber mi řidičák. Jo, už máš řidičák. Zdrhej, co můžeš. Rolničky. Ještě, až dozadu. Až dozadu, běž. Až dozadu. A zpívej, až dozadu. Běž dopředu, vole. Ale to je ta druhá strana, ty debile. Dám mu tečku do kolena. Na druhou. Já jdu do lesa a zpívej. Rolničky, kdo pak vám dal hlas? Byl to dědek vesnický nebo pan Tomas? Hej, rolničky. Koleda, Štěpáne, co to nosíš ve džbáně? Já jim ti prostřelím koleno. Pojď, já jedu. Hra nebo upadneš ty? Koledu mi snědli. Už stačí, už nemůžu. Ještě. Vylez tady na ten velký pařez. Počkej. Vylez na to. Nech to tady a jdem. Nebudeš mě nechávat tady, já jsem chtěl k hlavní bance. Tak nasedej. Za 2000 tě svezu, pojď. Za dvojku, jo? No.
Tak počkej, já si ještě obleču ty kalhoty, tak na mě nekoukejte. Ne, nemusíš, to je v klidu. Já vrátíte mi prosím řidičák? Jo, vrátím řidičák. Vrať mi ten řidičák, vole. I telefon, prosím. Telefon si klidně nech, vole. Řidičák mu vraťte. Jsi debil, vole. I telefon pro za 5 kilo, to jsi ne. Pojď, vyber pinděure. Nech to jsem je. Dobře. Tak tu 1500, jo? 1500, dobře, to ten telefon, podej mi to. Tak počkej. Dej mi to, dej mi dvojku, dám ti telefon. To jsi znajebal. To myslíš vážně? Jo. Za dvojku, jo? Jo. Hej, dobře, tak já ti dám dvojku, ale jakoby dáš mi ten telefon nejprv, jo? Tak, dík. Máš to tam, hej. Hej, kdo to udělal? Mám nějaká anomálie. Vidíš tam ty schody nahoru na tu střechu? Ano. Vyběhneš úplně až nahoru a zamáváš nám. Hej, ale dáš mi 2 litry za to. Tak dělej, až to uděláš. Hej, ale ne, předem platba. Ne, to ti seru. Tak to si nemyslím. Vystup. Ne, nevystoupím. Vystup, na otírovskou podržku, dělej frajer. Hej, pan mistr Mojmír ti žádá o to vaši, aby si vystoupil. Máš oči, pičo. No, koště, vole. Má to ti upiči, šišatej kreténe. Co? Hej, dobře, tak já ti jdu teda zamávat, jo? S národněno nejde nic. Jasně, můžeš. Národněno nejde nic. Máte ho řidičák? Máte ten řidičák, vole. Máme tady vyhoď a neřeš. Hoď to na zem, dělej. Už beží, ty pičo. Nasedni. Jedem. Jupi. Ending mama. Hej, Mojmír, mistře Mojmír. Haló. Jsi ho naučil já, vole. Frajer. Dobře vychovaný. Pane mistře Mojmír. Vej do pízy, kriple. Hej, už jsem ti zamával. Ale nebyl jsem úplně nahoře. Byl jsem úplně nahoře. Udělej kotrmelec, dělej. Hele, nevím kam běžíš, vole, nazvi ti tam leží řidičák, vole, před tím obchodem, vole. Jo, před tím obchodem máš řidičák, nebyle. Fakt? Jo. To jsem jí neřekl. Tady jeden člověk od nás neumí řídit a narval to zase. Problém. Co si děláš, prdel? Do betonovo dřevěnej zápěch. Všichni na 100 kilo vystupovat, jakoby okamžitě. Dobrý, jdem. Vystup, pacha. Já jsem baby driver. Žerem. Už mám. Ty pič. To nemá co hodla asi. Nebude vrkovat. Ty svíst? Počkej, uni. Jdem. Vejdem se. Všichni. Já jsem se zatím vešel, vole. Nasedni. Ty kdo chybí? Já tě vezmu na ramena. Dobrý. Tam se vyhnu všichni. Připoutat, jo, prosím. Připoutat všichni. Máme fulku. Vyhodíme šipalkého. Já můžu někoho vzít na klíč. Taky můžu. Vyhodíme šipalkého. Nic. Ježiš! Mám pocit, že to fungovat nebude, chalhaň. Ale mě jsme těžký na ten autobus, ve. Ne, ty jsi šeškej, vole. Musíme najít nový. Auto, vole. Tady, vole. No jasně. Ale, to je on. Jasný. Řídíš, jo? Já mám papíry. Taky ne. Hej, chlapáci, mám novej funkční. Jsme u krasečka, ve. Jedem! Full house, okamžitě. Dělej, policajti. Nezajímají. Takže hoši, vydržte. Já se s tím, jestli se nám chce už pracovat a jdem se někam podívat. To je deskovka taková. Jo, to taky. Hoši, máme problém. Vyfotíme radar. Mě vyfotil radar. Připoutat, dělejte. Připoutejte se. To bude tvrdí. To bude bolet. Pane Bože. Dobrý, jdem, vole. Já jsem takový Tony Hawk, mi říkají. Ty vole, co to bylo? To byl nájezd na dálnici, nevej. To byl nový nájezd na dálnici, hoši. Proti směry, vole. To je ten tvůj NASCAR, co? NASCAR 2.17 minr. Vole, jak si to udělal? Jsi CJ, ty vole! Ty vole, ale nějak tady to bylo dobrý. Ale vyspělo nám to trochu tam sám. Jednou se s tím propadáváme, vole. Podrazím tam. Tornáda tady ve městě, vole. To je tebou, vole. To může vnou, vole. Prvně řekneš, že jsem moc těžký, že píchám gumy, najednou kvůli mě letíme, vole. Tak jsem moc těžký nebo lehký, vole. Po cestě si koupíš melouny. Tak každý půjde do jednoho. Já už usínám, Aha. Kurva. Pecka. A tohle už ještě asi neutočím, vole. Tak jdeme plát. Tohle už nevytočím. Čau, hoši. More. Jsi cheater, ty kokot. Ajajajajaj. Myslím, že jsme dolítali, chlapi. Hej, a chceme zpátky mikrobus. Já? To je asi hovnukáme s jejichom busem, vole. A tak jako podle mě to je asi jedno čímkoliv pojedem teďka, tak se tomu dostane, že jo? Okay, dostane se to spíš jenom jako Márovi, podle mě. To je debil. Takže Mára jede sám. On to piči, Mára nejede s náma. A tak Vietnamec aspoň pomusím, že nejde na jíst, veď? Hele. Hajdem. Ale máme jako třeba půlku lidí pryč. To bylo jako full house. Ale plnou hoši aspoň. Tohle asi ale neukesám na dohodu, jestli potkáme policajty.
No jasně. Pecko. Už mě to nebojí, už mě to nebojí. Bojí mě to. Ach jo, ale. Tebe už nejedu. Jenom prašu. Moc lidí, jedem rychle. Čuky čuk, display. Jo, sleduj, sleduj. Přijdej. Jdu tam. Skuďte, vole. Ty jsi to prdá, aspoň zubneš. Čo, vole. Sos. Zdráme. A jdem. Ježiš, ty barák nekoupí, vole. Jak to bouráš? Co jsme to kámo sehnali za bandu, dementi? Kámo nevím no, jste dementi, prostě mi jdem někoho okrast a z auta prostě vyskočí 7 lidí a dohromady mají 100 IQ, vole. Jako prostě problém v tu chvíli, chápeš? Já za to nemůžu, vole, že mě vyhodili ze základky, vole. Já se dím, že tě tam pustili vůbec. No a tátu máš ještě 9, ne, vole? Kundo, ty kokko, vole. Udělám kumpao, Ježiš. No, to je výhra toho, že to je 20. Kam jdem do mezipatra, jenom. Do klubu. Jdem do mezipatra. Do mezipatra, šefe. No, tak jakoby nejdete, musíte jako... Ne, svůj... Ne, dobré. Myslím, že vám to nevyšlo. Dvojka na security jako všetkých zelených, prehledajte. Dobrá security. A jakoby nic, jo? No a my teda jdeme, my máme zelená. Tak teda jdem. Jak jsem tady, chodži. Řekněte, že nás pustili, nezdravu. My se schováme. Že nás prohlídli. Jo. Za pár. Tam nejdu, tam bude problém jako kokot. Tam bude tam jako kokot problém. Jo, Andrew. Dár, Andrew Tate. To je čovaj má, co tu robíš? Kde jsi nechal, Bugatti? Ale se nemusíš bát. Jen tak jako pohladíme. Ňuňu. Andrew, ňuňu. Andrew Tate, co čovaj má? Kam zdraju? Nevím. Nevím, pomoct. Jdem tam. Tam nedopadne dobře tohle. Tamhle běží, letíme směrem nahoru. Mhm. Tam jako ve čtyři jsi ukázal jiný směr. Mano, já už umu ty čut. Ty šamlou vůbec na něj vyletěli. Čečka mi za chvilku úplně utíkat zpátky. To hádáme jako nedělaj toto. Oni tam všechny pasli? No jasně že jo, tam míří na něj galama. Hele jak. Máme nějaký nůž ve skladě? Máme tam pistole, máme tam třeba 20 pistolí, vole. Nůž, vole. Máme jich tam tak 30 těch pistolí, vole. Říkám, že ti jednou dáme, jestli se to osvědčí a bude to pravda. Ty vole, letíme! Jo! Připoutat! Tohle bude mrdá, vole, tohle bude mrdá, připoutat, okamžitě. Počkat, ponorka tady je, ponorka jedna, dáva, ponorka jedna, ponorka. Tady můj mír není jako vrtulník 2. Pišák jedna není jako... Ty vole, raketa, nevystupoval bych. Nechal bych to tak asi. To oni mě zachránili, když mě nikdo nezachránil od nás, vole. Nazdar, vole. Ty se vyneleš. Bílej fejkovej Rolls Royce. Bílej Podle mě to byli ti čuráci z Galaxy. Co je to ty za skurvený Asiata? Teďko, vole, chvíru. Byli to z Galaxy. Víš, kdo jsem já? Kdo seš ty? Počkej, víš, kdo jsem já? Tak kdyby tě z Galaxy se na tebe vytáhnu už. A takže jste to nebyli vy, jo, šéfe? Nebyli jsme to my. My jsme ho zachraňovali. To buďte rád, Jonku, sedni do auta. Šefa, prdele, vole. Tak to buďte rád, vole, my už jsme chystali odvetu, tak to jsem rád, že se to nebyl vyjažený, žádná špatná krev, vole. Odem ti to, prosím. Na co? Odem ti to, prosím. Já potřebuji svíst, no, kousek. No tak to asi jako ne. Hej, on bude řídit, pojď za mnou, vole. On bude řídit. Jo, jdu, vole, počkej. Ale počkej, tak já mám počím jiný auto. Já si to tady dokouřím. Tak vole, jestli můžete, tak pojďte do piče. Vole, to stáhněte, normálně můžeme jít dovnitř, chill. No tady prostě vole, tady budou jezdit ty čuráci. A třeba jako nemůže vyjít chat. Mě říkal, že tam kropí balasáky vole, tak nevím proč bych tam jezdil. Ze svou baráku. Teď pro mě na městka. Jsi vyjebaný úplně. Ne, však já jsem taky kropil vole, kam typeček, já na něj začnu mířit. A vo, já říkám, vypadni odtud a on vytáhne gunu a začne mě kropit vole. Chápeš? To nedá smysl, vole. No já jsem na městkách a já se jdu podívat, jestli tady je šif, ale nechci tady být, protože tady jsou pědečka, co tady ohání. Ty vole, jede sem auto! Nic, hodně štěstí. Čau, brachu! Víče, druhej. Já mu zachránil život, aby věděl, jak já hodnej, jo, kámoš? Moc hodnej. Takže jestli vy mě pojebat, tak nevím, neboj se ničeho. Brachu, víš, kudu mi chodívej plata? No, to mi řekni. 7 minus 4 tisíce. Neboj to. Víš pryč. Pojď sem, pojď za mnou. Jdu. A ty ne? Kolega. Blondiáčku, pojď sem. Kámo, tam byly strašný tlaky. Zdravím. Ukažte mi lékařskou zprávu. Já jsem nebyl ošetřený. Vy jste nebyl ošetřený? Já jsem teďka přišel. Co tady děláte? Co jsi za kamošem? Za kým? Za mnou. Za ním, začíná nám. Nějaký problém, šerife? Co se děje? Mám takový podezření, že jste byl ošetřen. Šerife, nechte být. Já? Pohodný, nechte být. Ty přijel za mnou. No nevím, předtím mě nás rozstřílali. Já jsem přišel, vole. Máš zapínil na kamery? Jo, já jsem spal.
Tak pojďte se mnou. To se nenajím, chápete? No, já vás... Musíte se najít tam s toho, já vás ne... Pojďte zpátky. Ne, ale já se jdu najít ten drive-thru. Pojďte zpátky. Stůjte. Čekve v klidu, ne. Nejvejte se. Okej, okay. Já se jdu najít. Pojďte zpátky, šup. Pojďte zpátky. Ale já se jdu najít. Pojďte zpátky. No tak já vás provedám. Pojďte ke zdi. Pojďte ke zdi, já vás provedám. Já tady kusinám. Tak pojďte ke zdi, já vás provedám. Ujebat auto. Já jdu ujebat auto. Jeden. Jak jste na tom, chlapi? Sedni do auta, blondiáku, dělej, to je náš. Ale nemůžete. Běžte ke zdi, naposledy vás vyzývám. Mám ale já mám hlad. Já mám hlad. Vždy se smát a běžte k zdi, šup. Já mám hlad. Šup, týzdi, já vás prodlenám na místě. Takže já vás omezuju teda. Ale já se i tak umřu. A ty jste se k zdi. Má rozhoj se. No, gratuluju, pojďte k týzdi. Šup, tady, pojďte. Ne, šup, stojte, já vás tejznu, takže já vás koutám. Ne, tady, šup, tady ke zdi, pozdě už. Já vás vezmu. Vole, co tady vymýšlíte, chlapi, furt? Poslední výzva. Najdu, vezmete. Poslední výzva. Ne, já chci najít. Dobrý, já vás omezu. Dám tady peníze. Takže pokus o korupci. Tady vymýšlíte, vole, furt. Tak, já vás první odpoutám, protože jste údajně spoutám. Hej, hej, tady. To je had. A jim odjeli s autem. No jasně, že bude střílet. Dobře zašvihl. Dobře zašvihl, debila. Ty vole, kámo, debil nebude zkoušet, ne? Co vy tady jako snitchujete, nebo proč jste tady měli pět policajních aut? Jste měli asi pět policajních aut, vole. Protože po nás nějaký kokot střílel, vole. Kod, který tu stojí, vole. Ale teďkon bych to, chlapi, viděl na to, že dáme aspoň den neútočení do píči. Všichni máme zraněný, neutočení. Myslím, že i vy, vole. No, my ne. My ne, chlapi, ale v klidu všechno. Takže po vás vůbec nešli, vy jste snič, vole. My jsme vám tady pomáhali, ty vole. Jsme tady doslova jezdili, vole, a řekli jsme, ať nejezdí už do Nautonu, ty policajti. A proč předtím teda na nás nabihli s nožima? My? No, ano. Tak co vy nám jezdíte do hudu s autama, jakože tam střílet? No, tam byl naposled. Včera. Řekni čas a uličku a my tam budeme, no. Dobře, vole. 10 hodin, vole, budete všichni ready. Se zbraní, chlapi, kdo přijde se zbraň, vole, dostane. Tak je hovno, je hovno. Je hovno, vole, posraný. Jak je to zkrátka vlastně na to kopání z motorky? Teď mi to šlo žádám motorku, vole. Dobrý. Ale budeš připravený v 10 hodin na pěstní souboj, vole. Já budu báby, vole. Jak u báby, vole? Normálně u báby. A babu se vyser, vole, musíme jim zbít. Ty máš barvu. Musíme jim rozbít držky, vole. Chlapi. Hele. Bude to jednoduchý, vole. Bude pěstní souboj. Amore. Proti balasákům, vole. Už je to tady u benzínky. Já vám říkám, že jim prostě rozbijeme huby všem, vole. Žádný baseballky, vole, všechno bude pěstní souboj do piči. Máme nějakou čest, ne, kurva. Pojďte se, Magoři, pojďte na ty díly radši. A hlavně potom vemte všechny zbraně a všechno si tej schovejte, vole, předtím, než tam půjdete.